roce se opět setkáváme u nás v újezdě. Díky opravdu extrémní snaze a píli osadního výboru znovu byla připravena akce, která se loni výborně povedla, a to je kácení máje. Dneska jsme tady přivítali opět velký počet příznivců těchto zábav nebo tohoto druhu zábavy. Jsou to děti, jsou to rodiče, jsou to starší lidé, prostě všichni, kteří se přišli dneska v krásném slunečném počasí bavit. Oproti loňskému roku se ta bohatá nabídka atrakcí ještě vlastně doplnila. Takže dneska, když se podíváme okolo, máme tady pro děti skluzavku, máme tady zábavný koutek, malování na obličej pro děti. Opět velmi populární čtyřkolky, trať se prodloužila, tuším, že o 100 metrů v terénu, takže o to je to atraktivnější, o to je to zábavnější. Hasičská show, na rozdíl od loňska, nám tady předvedla vlastně svoje vystoupení s velkou technikou, kterou tady stojí, nebo vidíme za námi. Je tady taneční vystoupení, které bude následovat po tom, co nám k zemi, doufejme, že bezpečně půjde májka. Judisti, kteří se podílejí na této akci velice významně, nám tady předvedou svoje ukázky, svoje umění. Super, Akamishio Gatame. Kombinace kvatu Sasae Tsuri Komiyashi a Kosoto Maki Komi. Přibyla tady oproti loňsku tombola. Samozřejmě tombola je bohatá podle toho, co v té tombole se dá vidět. Mrkl jsem jedním okem, je tam spoustu sponzorů, který já nemůžu v tuto chvíli zmínit, nicméně oni to ví a já bych jim chtěl poděkovat samozřejmě jménem osadního výboru za to, že se na určitě velmi úspěšné akci, kterou bude tombola, podíleli. Máme tady úžasné občerstvení, makrely, dělají se tady palačinky, jsou tady samozřejmě nápoje, je tady spousta cukrovinek, nespomenu na všechno určitě a za to všechno patří znovu jen a jen dík. Věřím tomu, že všichni návštěvníci odjedou dneska spokojení. Ti, co tady zůstanou, se samozřejmě zúčastní disco show, která bude pokračovat podle zájmu a nálady do pozdních nočních hodin. Co k májce? Májka by nám měla jít k zemi v 18.00. K tomu bych chtěl dodat jenom jedno. Májka už k zemi šla a vyvolalo to velkou vlnu rozhořčení. Tradice sice připouští, že obec postavila májky a poté je celá obec střežila. Dnešní doba je trošku jiná. Je velice málo lidí, kteří jsou ochotní svůj čas věnovat tomu, aby postavili májku, a už nemají čas, protože chodí do práce, aby tu májku hlídali. O to větší rozčarování, pokud někdo i v rozporu s tradicí, která říká, že májka by se měla pokácet den před jejím oficiálním skácením. Takže v klidu a míru májku složí k zemi a těm organizátorům, kteří toho mají hodně na práci, přidají ještě tuhle práci. Čili zkusme
se vracet k tradicím, ale zkusme ty tradice upravit na dnešní moderní dobu. Já bych chtěl za sebe, jako za občana Újezda, poděkovat organizátorům, strašně moc poděkovat všem za ten odvedený kus práce, který provedli a který ještě čeká. Čeká, to znamená zítra ráno nebo zítra po celý den všechno uklidit, schovat, vrátit, vyčistit areál, předat ho zase do té podoby, ve které byl převzat. Patří jim za to obrovské poděkování a buďme rádi, že tyhle lidi máme. Návštěvníkům bych chtěl poděkovat za to, že přišli, protože návštěvnost je vlastně pro ty organizátory první odměnou za to, že tu práci nedělali zbytečně. Zábava trvá, lidé jsou spokojení a nás za chvíli čeká tombola a poté kácení májky.